Petarda mini domů od Klásku. Takhle vypadá. Takhle vypadá ze zadu její balení. Výroba rok 22. Je poměrně malá. Takhle se vejde do ruky. Poměrně hezká. Vepředu maličko sádra. Je taková neuhlazená, ale to nevadí, protože v tom ta zápalnice to je těžko udělat. Ale naopak tady sádra, tak ta je úplně vzorně udělaná, za to chválím. To se opravdu Klásku povedlo, není to jako u těch starých, kde takhle byla vždycky díra. A můžeme se vrhnout na odpal. Ale má první kousek. Dobře. OK. To jsem maličko nečekal, že to udělá takovou hezkou ránu. Jako tu velikost, vidíte, jako proti zapalovači. To jako vypadá hodně slibně. A i toho kouře je dost. No, vidíme, jestli to jenom nebyla tahle cesta. Třeba byla nějaká silnější. Jak to střílí, pane bože. Počkej. Jo, jen tak na volno. Jestli nezasíná. On střílí fakt jako hezky. Jelikož se mi to nějak nezdá, že jak to dobře střílí, jak jsem si vzal 3,5 gramový petardy. Začneme s PP1, potom půjdeme na Viper 1 a potom PP3X Demon z minulého videa. Začneme PP1, jak jsem říkal. Ale. Zase se začal pálit. To bylo výrazně slabší. Teďka Viper 1. Ale. Ty petardy od Klásku střílí prostě líp. Abych to potvrdil, PP3X bude horší. A taky hezky. Ale zdálo se mi slabší. Uděláme testík na vodě, takže mám kaluž připravenou. A můžeme začít s první petardou. Hezká taková vodní fontánka. Fakt příjemný efekt. Náhodou ty petardy se jako dají. Druhá. Test, jakou budou mít ozvěnu. Jo, rozvíjá se to všude. Čekal jsem to kousek silnější, ale já bych řekl, že si nemám na co stěžovat. Tak jo, poslední test na hlubší vodě. Jo, bouchla hodně potichu, hodně hluboko se ponořila. Rána ušla, ale bylo to hodně tlumený. Blížíme se ke konci tohoto videa a já shrnu. Petardy stojí nějakých 70 korun, pod, většinou 65. Je jich tam 24 v balení, mají půl gramu, ale nestřílí upřímně tak, střílí tak na 0,7 klidně. A dělá to hezkou ránu, sádra z toho nelítá, kvalita dobrá. Vyrábí to i česká firma, takže taky malý plus. Zápalnici to má středně dlouhou, mohla by být delší, ale zase slože dole, takže to vybuchuje celkem za dlouhou dobu a je to bezpečný. Takže, doporučil bych tyhle petardy? Já si myslím, že určitě ano. Petarda je dobrá, střílí hezky, neselhává ani ve vodě. Doporučuji koupit. Teďka video ukončím posledním kouskem. Střílí opravdu hezky. Tak jo, u dalšího videa příště.